Dámy a pánové, sezóna 3 je v plném proudě a to znamená, že máme další novinky, které musíme probrat. Díky, když zanecháte like, však to znáte a pojďme se na všechno společně podívat. Na začátek dnešního videa probereme informace, které se týkají aut vozidel. 5.6. totiž v Rocket Leagueu začne nová sezóna, to znamená i novej Battle Pass. Jestli si platíte crew členství, tak tenhle ten Rocket League Pass dostanete gratis. A proč vám to chci říct? Protože v tajtom Rocket League Passu bude tentokrát spolupráce. A konkrétně to bude buď Nissan 240Z nebo Datsun 240Z. Takhle to auto bude přibližně vypadat. Rocket League nám totiž na sociálních sítích na to dal teaser. Tohleto auto vám do Fortniteu potom přendají přibližně 11.6., kdy bude první velký update v sezóně 3. V budoucnu dostaneme ale i další Nissan auto a konkrétně Nissan Performance. Tohleto auto už je v Rocket Leagueu, takže jestli ho tam máte, tak ho dostanete potom do Fortniteu gratis. A ještě jedno auto, které nám v budoucnu přendají, tak je Corvette C7. U vozidel budeme ještě chvilku pokračovat, a to konkrétně u SUVček. Líklo se, že Fennec by měl už brzy přijít konečně do Fortniteu. Vrátím se ještě k Battle Passu, který začne teda 5.6. Máme tady líknuté traily a líknuté boosty, které budou v Battle Passu a které mají přendat i do Fortniteu. Takže budou tam pneumatiky, budou tam boosty, budou tam traily a budou tam právě zase buď jedno Nissan auto, anebo potom ještě jedno originální auto od Rocket Leagueu. Bude toho opravdu hodně, takže jestli jste milovníci aut vozidel, máte se na co těšit. Teď tady máme možné free nové reboot rally odměny. Fortnite teď každou sezónou vydává challenge, kde právě můžete většinou získat nějaký glider, pickaxe, wrap nebo batoh. Tady tu sezónu je možný okolo léta, že to dostaneme znova. Konkrétně glider, batoh a wrap. Takhle to vypadá. Tady ty věci mají být potom ještě k letnímu skinu, což je právě jelly. Takhle vypadá letní jelly skin, což je první pohled, jaký skin dostaneme v létě na Summer Event. Když ještě řešíme ten letní skin, tak se na Twitteru, na X-ku začalo řešit, že NPCčka dávají reference na letní další potenciální skiny, které by měly být spojený znova s bohy, z nějakého důvodu. Tady je možný tip, jaké skiny v létě bychom mohli dostat s tajtou tématikou. Když tak ještě připomínám ze včerejšího videa, že Summer Event Update by měl být přibližně 25.6., takže příští měsíc. Bude to verze 30.20 a potom nás ještě budou čekat do konce sezóny 2 velký updaty. V tomhle Summer Event Updateu bychom měli taky dostat konečně spolupráci s Piráty z Karibiku. V souboru hry je už totiž kód název k tajtý spolupráci, což je Greenhouse. Měli bychom dostat předělávku Trezoru, takhle by to přibližně mělo vypadat do té pirátské tématiky. Asi se tam bude v průběhu tohohle eventu nacházet více lootu, což je plus, a máme i líknuté zbraně, itemy, které se mají do hry vrátit právě s tajtou spoluprácí. Za prvé Flint Knock Pistol. Možný je taky, že dostaneme nějakou předělávku, třeba v mýtické verzi, kterou bude mít Jack Sparrow, zatím konkrétně nevíme. Taky se mají vrátit Treasure Mapy, což je právě pirátská mapa k pokladu, a taky ještě pirátské kanóny. Pirátské kanóny jsme dostali první v kapitole 1. Taky se ještě řešilo, že možná v tomhletom updateu nám přidají do hry minigun, který jste mohli vidět přímo v traileru na novou sezónu. A tím pádem, když víme, že Piráti z Karibiku budou mít velkou spolupráci přímo ve Fortniteu, tak můžeme očekávat, že tady to bude spolupráce, která v sezóně 3 dostane eventovej pás. Koho bychom tak asi v tom event pásu mohli dostat? Kdo jiný než Jack Sparrow? Na začátku první varianta, a když eventovej pás dokončíte, tak druhá varianta. Free Glider by například mohla být Černá Perla. Počítal bych taky s tím, že tady ten event pás bude mít zase dvě varianty. Jedna verze bude free, druhá bude placená za 1000 V-Bucksů. Jakmile si tenhle ten event pás pořídíte, tak okamžitě dostanete tu vybranou postavu, která tam bude. Snad to bude Jack Sparrow. A jako to bylo u Avatara a Želvy Ninju, tak by nám taky měli do šupu dát nějaký další postavy. Mohlo by to být Barbossa, mohlo by to být David Jones, mohlo by to být Villiers Turner, anebo Elizabeth. Myslím si, že budou chtít hlavně přidat ty hlavní postavy z těch prvních tří filmů, ale nechme se překvapit. A pojďme rovnou pokračovat s další spoluprácí, která se našla v souboru hry a na kterou určitě čekáte, až vám k tomu něco řeknu. V pátečním updateu nám omylem Fortnite přidal
textury k Adidas spolupráci. Takhle ty textury vypadají. Co je ale zajímavého, tak na jednom tomhle logu je číslo F50. Než jsem tohle video začal natáčet, tak jsem si k tomu zjistil nějaký informace, plus informace od bratra, který hraje fotbal. Tohleto číslo, logo, má totiž u Adidasu Lionel Messi. Tím pádem je možnost, že je na cestě nová fotbalová spolupráce, konkrétně s Messim, ale může se to taky jednat pouze promování nových kopaček, co jsem četl na Twitteru na X-ku. Možná si ale taky vzpomínáte na kapitolu 3, sezónu 2, kde nám Fortnite omylem přidal texturu Adidasu a texturu Patrika Mahomese, což tady ta spolupráce potom přišla do hry. Když se ještě podíváte na oficiální profil Adidasu na Instagramu, tak už tam mají připnutý právě promo obrázky videa spojený s tím brandem, s tím novým designem Adidas F50, je tam Lionel Messi. Prosím Fortnite, ať konečně dostaneme novýho fotbalistu a konkrétně Messiho a třeba potom za pár let třeba i toho Ronalda, spolupráce s Nikem ve Fortniteu je, tak proč by nemohli být ve Fortniteu oba? A napište mi schválně do komentáře, jestli byste chtěli radši dříve ve Fortniteu Messiho nebo Ronalda. Pojďme pokračovat další spoluprácí, která možná už taky brzo přijde do hry, a to je pátek 13. konkrétně Jason Voorhees. Bylo to zmíněno v americké televizi, ale mohli se splést z toho důvodu, že Jason Voorhees bude přidaný tenhle ten týden do multiverza. Ale co víme, tak oficiální account na Twitteru sleduje Fortnite. Já bych se ani nedivil, kdyby tady tu postavu jsme dostali Titan Fortnite Mers do hry. Minulej rok jsme dostali Michaela Myerse, tak třeba tenhle rok bude Tajta postava. Co se týká ještě spoluprácí, tak v blízkém updateu by Aloy měla obdržet LEGO variantu. Tohleto by mohlo potom i do budoucna umožnit, aby LEGO variantu dostal například Spider-Man Miles Morales, filmový Spider-Man, Kratos nebo Uncharted. Proč dostane Aloy LEGO variantu je asi z toho důvodu, že LEGO a Sony pracují na nový Horizon hře, takže aby tu hru trošku vypromovali, tak právě do Fortniteu dříve přidají LEGO variantu pro Aloy. Zatím přesně nevíme v jakém updateu, ale je možné, že to bude ještě do konce sezóny 3. A ještě jednu spolupráci, kterou vám musím zmínit v dnešním videu, tak se týká sezóny 4, Marvel sezóny. Fortnite nám totiž v pátek omylem updatenul v souboru hry zbraně, které se nám vrátí 16. potom 8., jakmile začne sezóna 4. Za prvé Wolverinovi drápy verze 2, takže nějaká trošku předělávka, Striker Burst Rifle verze 2, na tady tu zbraň asi budete moc potom používat i attachmenty, a taky nám přidají novej Super Launchpad. Ano, sezóna 4 začíná 16.8., ale je trošku dobré vědět dopředu, co v tady té sezóně přibližně dostaneme. Dvě informace na závěr ještě tohodle videa. Za prvé Fortnite pracuje na tom, abyste si v budoucnu mohli kupovat kosmetiky přes webovou stránku. Bude to asi fungovat tak, že se na té stránce přihlásíte přes svůj Epic účet a tam už si budete moct konkrétně vybrat, co si chcete koupit. Tohle to bude určitě dobrá věc, když nebudete mít možnost v ten den zapnout Fortnite, tak se přihlásíte na webovou stránku přes svůj účet a vyberete si, co si chcete koupit. A ještě jednu věc, kterou vám musím zmínit, tak na začátku tady té sezóny byl bohužel glitch, že když jste vyhráli hru, tak jste neobdrželi Season 3 Umbrellu, ale obdrželi jste, když tak, Season 1 Umbrellu. Tohle to Fortnite potvrdil, že opraví v dalším následujícím velkým updateu, takže jestli jste dali win a nedostali jste Season 3 Umbrellu, tak si na ní musíte bohužel 2 týdny počkat. Dámy a pánové, tohle byly všechny nejaktuálnější novinky, snad vám video pomohlo, to je to nejdůležitější, proč to pro vás točím. Díky, když to oceníte lajkem, odběr, jestli to ještě nemáte, ať vám takovýhle další novinky do budoucna neutečou. A jo, my se uvidíme u dalšího právě toho videa. Zatím ahoj.